Bojovala za soudcovskou nezávislost. Nedávno tomu byly přesně 2 roky, co rezignovala na post předsedkyně Nejvyššího soudu. Řeč je o Ivě Brožové a povídat si s ní budu. Třeba o tom, co si myslí o stavu české justice. Hezký večer. V prestižní soutěži Právník roku. Co pro vás získání tohoto ocenění znamená? Jinak, než když jste byla aktivní soudkyní? Tak já v tuto chvíli po těch... Vy už jste to sama zmínila, ale ve své funkci jste se dostala do sporu s prezidentem republiky, ale i dalšími politiky. Vidíte snahu politiků ovlivňovat justici, zasahovat do nezávislosti soudů? Tak snah moci výkonné jí ovládnout. Řekla bych to asi tak, se nikdy nemůže stát majetečkem. V konkrétní chvíli někoho, je to prostě cíl, je to cílová kategorie, o kterou je třeba znovu a znovu. Jak se díváte na současné snahy měnit ústavu nebo ústavní zákony podle aktuálního vývoje ve společnosti, tedy snahy do ní dostat právo držet zbraň nebo zakotvit v ní národní principy? Třeba zřízení Nejvyšší rady soudnictví, protože předseda Nejvyššího správního soudu Josef Baxa řekl, že právě jednou z cest ke zvýšení efektivního fungování justice je právě zřízení, protože jste přijala pozvání do Týdne v justici. Děkuju, nashledanou.